178 cm. 72 kg. SKS Arena Kladno. Jeho trenér Jan Homolka a Vilikao. Chce se dostat mezi profíky. Jeho vzor Conor McGregor. Je to mistr České republiky v MMA a mistr České republiky v kickboxu. Jedna z hlavních postav celého Street Fighteru. David Zoura! Teprve 15 let, 71 kg Slavia Gym, jeho trenér Jaroslav Hudousek a Mario Jarkas. Jeho zápasnický vzor je Tomáš Deák, kterého jste mohli vidět na I Am Fighter 2. Jeho cíl dostat se mezi profíky. Tomáš Holejte! Je to tady, dámy a pánové, hlavní tahák finálového Street Fighteru v garážích OC6 a na O2 TV Sport. Je tady finálový zápas. Váze do 70 kg David Zoula a Tomáš Holeček proti sobě, jak se sluší a patří v nejlepší atmosféře tohoto večera. První low kick a první zadní úder od Davida Zouly. Tak, kde jsme viděli první takedown od Davida Zouly a přechod do Steinmountu a už tam je nasazený arm triangle, ale pustil to. První půl minuta opravdu výživná v tomto finále. No, myslím si, že David Zoula svými technickými dovednosti je někde jinde, zatím než Tomáš Holeček, ale Tomášovi je 15 let. To bych chtěl zdůraznit, že neviděl jsem ještě takhle vyspělýho fightera, který se dostal až vlastně do finále přes všechny možný peripety, který byly, ale má za sebou vlastně čtvrtý zápas. V 15 letech, klobouk dolů, myslím si, že tenhle kluk to ještě dotáhne hodně daleko. Zatím vidíme, jak se přesouvá z gardu do halfgardu a snaží se odolávat technicky zdatnějšímu Davidu Zoulovi, který tímhle způsobem utrápil i Maria Brezovskýho. Se čeká na úder. Tam nespěchá, je trpělivý. Teď si na chvíli vzal záda, ale Holeček se mu tam znovu přetočil. Dobře se mu přetočil, protože tohle už by David Zoula nepouštěl a momentálně se nachází ve vítězní pozici. Tož není úplně dobrý pro Tomáše, ale několikrát jsme viděli tady, že už se z toho dokázal dostat. Sice ne Davidovi Zoulovi, ale uvidíme. A pozor na ground and pound. Zoula čeká na ideální okamžik. Nechce to uspěchat, má ještě minutu do konce prvního kola, tak přidává údery. David Zoula v této pozici umí pracovat, viděli jsme to i s Mariem Brzevským, že vlastně opravdu nedává do těch úderů takovou razanci, aby mu to rozhazovalo stabilitu. A to samý předvádí tady. Vidět, že Tomáš Holeček krásně vychytává ty jeho údery rozhazováním stability, jak se zvedá, snaží se mostovat, ale David Zoula drží. Chytá si tam armbar, nebo nástup na páku na ruku. Bije Holečka do krytu. Pravděpodobně to byl jenom fake, aby mohl dál mlátit a zasadil se ho krásně. A pozor, pozor. Holeček utekl z pokusu páku, zkusil headkick. Poslední vteřiny prvního kola, Zoula dostává zase zápas na zem. Ale zřejmě už tam nic nestihne. Zkusil ten headkick, kterým vlastně tady ukončil strusku stylového kolegu Davida Zouly. Wow, krásný první kolo. 3 minuty jsou za námi. Vidíme ten Davidův neuvěřitelný high kick a hnedka zatím ten takedown. Přesně tuhle kombinaci praktikovali na Mario Brzovským. A
Ground and pound podání Davida Zouly. Druhé kolo. Hleček se naskakoval. Byl tam suspenzor Davida Zouly, ten už ale dává najevo, že je v pořádku. Nepotřebuje dlouhou pauzu, ale no. Když už jsme u toho, tak si trošku sednu teda. Vypadalo to, že bude chtít pokračovat dál. To byla naprosto přesná trefa, ale to se stává. Tak po naskočeném suspenzoru pokračuje dále a Holeček se proletěl. Krásný doublek a přenos na zem. A jsme zase v sidemountu. David si tam krásně dělá prostor a šteluje si vlastně Tomáše Holečka od pitlu směrem ke středu, aby se mu nestávalo tak dobře. Otlačuje si tu hlavu a teďka uvidíme, co tam přijde. Jestli úder, kladivo, ano. Tady v amatérském, nebo respektive v pravidle Street Fighteru se nemůžou loptě do hlavy. Stejně jako v amatérském MMA. Holeček odkopává Zoulu, tak aby neschytával další údery. Chytá mu nohu. Holeček je připravený dobře, vypadá to, že i na té zemi už se cítí daleko líp, než na začátku celého Street Fighteru. Ale proti Davidu Zoulovi je to evidentně těžší. Je to i souboje fanoušků, protože se tady rozezněly oba dva tábory. Zoula znovu v plném mountu. Vlastně jako jsme to viděli v první kole, nedává do těch úderů úplně maximum, ale teď rozráží keč a už je to bez odpovědi, pozor na to, a rozhodčí ukončuje tento zápas. Vítězem pyramidy v této váze se stává David Zoula, který tady potvrzuje tu roli favorita v zápase a ukončil tady Holečko ve druhém kole. Wow, ale klobouk dolů Tomášovi Holečkovi, protože v 15 letech vydržet kolo a půl s Davidem Zoulou a víceméně ohrozit ho. Já jsem nadšenej. Dostal tady druhou šanci a šel do toho opravdu se vší vervou a rozhodně se nemá za co stydět. Každopádně je vítězem David Zoula, no a pomaličku už se může koncentrovat na to, co ostatně naznačoval Petr Beran, který ho tady vyhlásil. To tak. Dámy a pánové, na to nejzajímavější, respektive tedy na závěr tohoto zápasu. Borci Zoula a Beran si teď před chvílí domluvili první vzájemný stare down. Takže prosím, neodcházejte, bude tady horko. Ale teď pojďme k vyhlášení absolutního vítěze Street Fighteru ve váze 70 kg. Vítězem se stává David Zoula!